Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 17. října 2022 a já vás vítám u dnešních informací z domova i ze světa. A začneme s Ukrajinou. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vyzval Ukrajince, aby snížili spotřebu energií od 17.00 do 23.00. Uvedl, že tento krok přispěje ke zmaření ruských plánů. Ukrajinská média informují, že v Kyjevě jsou slyšet výbuchy. Výbuchy se pravděpodobně ozývají poblíž železniční stanice Jižní Ševčenkovské čtvrti. Připomeňme, že minulé pondělí dopadly rány na sousední Pečerskou čtvrť, kde se nachází budova služby bezpečnosti Ukrajiny. Starosta Kličko informoval o dalším výbuchu v Kyjevě. Vedoucí kanceláře ukrajinského prezidenta Andriy Jermak zase na svém kanálu Telegram napsal, že Kyjev byl napaden kamikadze drony. Ukrajinská agentura TSN s odvoláním na očité svědky hlásí oblaka kouře nad budovou Národní energetické společnosti Ukrenergo. Portál Strana dodává, že po jednom ze zásahů došlo k silnému požáru. K výbuchu došlo v zařízení kritické infrastruktury v Sumské oblasti na Ukrajině, informoval o tom předseda regionální státní správy Sumy Dmitrij Živický. Teď se podíváme do Lotyšska. Lotyšsko nakoupilo osobní vlaky z Česka, ale kvůli vlastním sankcím je nemůže provozovat. Podle místní TV3 byl ve vlacích nalezen ruský software. Faktem je, že státní bezpečnost Lotyšska vydala zákaz používání zařízení z Ruska, Číny, Iránu, Severní Koreje na některých dalších států v důležitých oblastech země. Státní podnik Pasažieru Vilciens proto podepsal smlouvu na nákup vlaků od české Škody Vagonka, ale vlaky českého výrobce mají zařízení s názvem Blok, což je systém řízení bezpečnosti vlaků. Výrobcem je vědecká a výrobní asociace SAUD, která byla založena v Rusku v roce 1994. Velké problémy byly navíc dodávkou vlaků z Česka. Původně je plánovali jednoduše přepravit po železnici přes Bělorusko. Kvůli sankcím ze strany Lotyšska ale musely být vlaky rozebrány a převezeny kamiony. A teď něco od nás. V noci na dnešek skončila první etapa rekonstrukce Barrandovského mostu v Praze, která začala v půlce května. Po mostě se opět dá jezdit všemi směry. Když jsme u těch mostů, podíváme se na Krymský. Po Krymském mostu už mohou znovu jezdit i autobusy. Ve svém prohlášení to uvedlo Ministerstvo dopravy Ruské federace. Evropská unie v roce 2022 zvýšila nákupy ruského skapalněného zemního plynu o 50%. Za 9 měsíců letošního roku Evropská unie nakoupila z Ruska 15 miliard metrů krychlových LNG ve srovnání s 10 miliardami ve stejném období loňského roku, uvedl zástupce Evropské komise Tim McPhee. To je 17% z celkového objemu nákupů LNG Evropskou unii. A máme tady video, které nevidíte, ale Biden na něm se zmrzlinou v ruce ujišťuje, že inflace není hrozná, protože americká ekonomika je zatraceně silná. Základní inflace v USA bez cen potravin a energií v ročním vyjádření zrychlila na 6,6% z 6,3% o měsíc dříve, což je nejvyšší úroveň od roku 1982. S
Zpátky na Ukrajinu. Ve Volyňské, Poltavské a Ivano-Frankovské oblasti byl vyhlášen vzdušný poplach, uvádí místní úřady. Ukrajinská média uvádějí, že vzdušný poplach byl vyhlášen na celém území Ukrajiny. Naskok do Španělska. Baskičtí separatisté vyjádřili svou podporu Rusku a Doněcké lidové republice na sobotním fotbalovém utkání španělské La Ligy mezi Athletic de Bilbao a Atletico de Madrid. Naskok do Lotyšska. Lotyšská hasičská a záchranná služba varovala obyvatele země před myšlenkou topit v kamnech starým nábytkem a hadry. V přenosu lotyšského Rádia 4 to oznámil představitel státní hasičské a záchranné služby Artuš Ozonliš. Říká, získáte jen velmi, velmi mnoho kouře a velmi málo tepla. Nemá to smysl, ale pro komín to bude problém, to je jisté. Lidé někdy při demontáži starého nábytku házejí lepené desky, polyetylenové výrobky a obaly do kamen. Ucpává se tím komín a lidé si toho všimnou, až když zmizí tah. Saze se zahřívají s planou a jsou zde možné velmi vážné následky, vysvětlil. A zima se blíží. Vrátíme se na Ukrajinu. Metro v Charkově nefunguje. Podle místních obyvatel v některých oblastech vypadl proud, informují místní média. Doněck. V Doněcku byl ostřelován autobus, který pokračoval přes ostřelování v jízdě. Střela ozbrojených sil Ukrajiny dopadla poblíž autobusové zastávky Kirovské čtvrti. Podle prvotních informací byly zraněni 3 lidé. Další skok bude do Moldávie. V Kišiněvě se demonstranti shromáždili poblíž divadla opery a baletu, které se nachází u budovy moldavské vlády. Lidé skandují hesla a vyzývají prezidentku Sanduovou, aby odstoupila. Na internetu se uvádí, že demonstranti hodlají jít k její rezidenci. Včera strana Shor oznámila vytvoření výboru národní spásy. Téhož večera policie rozehnala opoziční stanové městečko zřízené v centru hlavního města. Demonstranti požadují od úřadů předčasné volby a viní je z energetické krize. A nyní Evropská unie. Šéf diplomacie Evropské unie Josep Borrell ujistil, že Evropská unie má dostatek prostředků na financování vojenských dodávek Ukrajině. Řekl, peněz je dost, o peníze si nedělejte starosti. A jsme stále v Evropské unii, která oznámila, že ministři zahraničí 27 zemí se dohodli na civilní misi na hranici mezi Arménií a Azerbajdžánem. Potvrzeno je vyslání 40 pozorovatelů. Novým předsedou švédské vlády bude šéf pravicové umírněné koaliční strany Ulf Kristersson. V dnešním hlasování o tom rozhodl švédský parlament. A zpátky k nám do našeho rybníčku. BIS ve výroční zprávě informuje o ruském agentovi, který má vazby na české novináře i politiky. Využíval je k nastolování pro ruské politické agendy. BIS nezaznamenala, že by dezinformace spojené s loňskými sněmovními volbami byly koordinované. Jejich dopad hodnotí ve výroční zprávě jako marginální. Bělorusko. Vojáci běloruské armády posilují hranici s Ukrajinou. Velká Británie, britská vláda zruší téměř všechna daňová opatření, která před 3 týdny oznámila premiérka Liz Trussová, řekl nový ministr financí Jeremy Hunt. A zpátky k nám. Ve zprávě BIS Čína představuje rostoucí komplexní zpravodajskou hrozbu, varuje BIS. Služba v roce 2021 zaznamenala celé spektrum jejich vlivových operací. Vláda je blízko zřízení poradce pro národní bezpečnost, jak slíbila v programovém prohlášení, uvedl Fiala. Je to důležité pro koordinaci bezpečnosti.
A jsme stále doma. Státní zástupce podal obžalobu na Patrika Tušla a Tomáše Čermáka kvůli výzvám k protestu proti Ukrajincům. Policie dvojici v srpnu obvinila mimo jiné z podněcování nenávisti vůči skupině osob. Soud je následně poslal do vazby. Tak v tomhle jsme asi první ve světě, protože v jiných zemích demonstrace probíhají, aniž by docházelo k takovýmto represím. Evropská unie. Ministři zahraničí Evropské unie schválili vytvoření mise pro výcvik ukrajinské armády v Evropě a také novou tranši vojenské pomoci Kyjevu za 500 milionů eur. Čína zastavuje prodej LNG do Evropy, uvádí Bloomberg. Čína nařídila svým státním dovozcům plynu, aby přestali přeprodávat LNG odběratelům v Evropě a Asii, kteří mají omezenou spotřebu energie, neboť je třeba zajistit vlastní dodávky během zimní topné sezony. Národní komise pro rozvoj a reformy, hlavní orgán ekonomického plánování, požádala společnost PetroChina Corporation, Sinopec a Snuc LTD, aby ušetřili zimní zásoby pro domácí použití, sdělili anonymní zdroje. Vysvětlili, že nehledě na to, že prodeje přinesly evropským kupujícím určitou úlevu, rychlé doplňování zásob a rekordně vysoké náklady na dopravu také snížily přitažlivost opakovaných dodávek paliva. Mediální expert Jiří Fencel se vyslovil k připravovanému zákonu umožňujícího oficiálně blokovat webové stránky mající dle českých úřadů dezinformační obsah. Velmi by mě zajímalo, co v tyto dny a týdny dělají například soudci Ústavního soudu České republiky, kdo jim například brání veřejně vystoupit a citovat z Ústavy České republiky, že cenzura je nepřípustná, protože podkopává veškerá lidská práva, morálku a jakoukoliv zákonnost, tvrdí Fencel. Maďarsko je jedinou zemí Evropské unie, která nepodpořila iniciativu na výcvik ukrajinské armády v Evropě a nezúčastní se jí, řekl maďarský ministr zahraničí Szijjártó. Národní protidrogový koordinátor navrhuje výrazné zdražení cigaret. Plán volá po navýšení spotřební daně. Krabička cigaret nyní v Česku vyjde nejčastěji na zhruba 125 korun. Taková cenovka zatím podle protidrogového koordinátora od konzumace tabáku neodrazuje dostatečně. V příštím roce se daň z tabáku zvýší o již schválených 5%. V roce 2024 už ale může vzrůst až o dalších 10%, přičemž nelze tvrdit, že by se Češi v rámci EU vymykali přílišnou konzumací tabáku. Navíc je už nyní tabák v České republice nejdražší ze všech zemí Evropské unie bývalého východního bloku. Třeba v Polsku vyjde krabička cigaret přepočtu jen na 80 korun. Pro český stát je ovšem lákavé, že by vyšším zdaněním tabáku i tak získal další miliardy do rozpočtu. A máme tady Bělorusko. Rada bezpečnosti Běloruska oznámila, že regionální uskupení společně s Ruskem zahájilo postupnou koncentraci na běloruském území. Běloruský ministr obrany zároveň uvedl, že regionální seskupení vojsk začalo plnit úkoly na ochranu svazového státu. A zpátky na Ukrajinu. Ukrajinský ministr zahraničí Dmytro Kuleba vyzval Evropskou unii k dalším dodávkám systému protivzdušné obrany Ukrajině a sankcím vůči Iránu, který podle ukrajinských představitelů dodává Moskvě bezpilotní letouny. Statistika nuda je, má však cenné údaje, takže podívejme se na statistiku. Země západu se dívají na Česko skrz prsty. Myslí si většina českých občanů opatření proti klimatickým změnám, považují za hrozbu pro ekonomiku. Agentura STEM, Česká spořitelna a řada dalších organizací zveřejnili výsledky průzkumu, který ukazuje postoj českých obyvatel k jednotlivým tématům. Tak například 35% Čechů si myslí, že opatření proti klimatické změně jsou nepromyšlené.
promyšlená a ohrožují českou ekonomiku. 15% respondentů přitom tvrdí, že tato opatření jsou příležitostí změnit život k lepšímu. Ve své řadě 50% dotázaných nemá jednoznačný postoj. Z výsledku průzkumu vyplývá, že 39% Čechů si myslí, že země západu se dívají na Českou republiku skrz prsty, zatímco 10% považují Západ a Česko za rovnocenné partnery. 33% respondentů si je přitom jisto, že Česko má být pevnou součástí Západu. 30% ale tvrdí, že Česká republika by měla být neutrálním mostem mezi Západem a Východem. A teď perlička s Kalouskem. Kalousek vyzval vládu, aby předložila sněmovně pravdivý a poctivý rozpočet. Ze dnešního hodnocení Výboru pro rozpočtové prognózy VRP, které se týká přípravy zákona o státním rozpočtu na rok 2023 a využití mimořádných příjmů, vyplývá, že zahrnutí příjmů daně z neočekávaných zisků a ze stropu na ceny elektřiny nemá oporu v legislativě a je tedy v rozporu s běžným procesem přípravy státního rozpočtu. Miroslav Kalousek se v této souvislosti obrátil na hlavní představitele české vlády s výzvou, aby předložili nový návrh rozpočtového výhledu do roku 2025, který přivede Česko do dluhové pasti na rozdíl od toho, co je dnes. Současně vyčetl vládě, že ji kdysi zvolil jen kvůli tomu, aby změnila Babišovu rozpočtovou politiku. Teď je ale zklamán a zoufá si. Podíváme se do Francie. Aktivisté z Transparenty a Reproduktory zaútočili na sídlo společnosti LVMH a obchod Louis Vuitton ve Francii odsoudili tak používání přírodní kožešiny luxusní značky. A máme tady poslední zprávu. Pokud Izrael dodá Ukrajině zbraně, bude to zajímavá situace. V komentáři k výzvě izraelského ministra postavit se na stranu Ukrajiny si klade řečnickou otázku novinář Oleg Lurie. Jsem zvědavý, jak se budou výjímat hákové kříže a nacistické runy na izraelských zbraních přivezených na Ukrajinu. Přitom třeba přiznat, že židovský stát dlouhodobě vystupuje na straně ukrajinských nacistů, dodává jim zpravodajské informace, posílá tam instruktory a žoldnéře. Bylo by však zvláštní očekávat od nejbližšího spojence USA něco jiného. Co se týká holokaustu na Ukrajině a nacistických symbolů ozbrojených sil Ukrajiny, tak Tel Aviv, když je potřeba, tak se může povznést nad historické zločiny. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.